Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Necroids. Válka u konce, obě Fallen Empires poražená. Tady teda vzniklo, jsme koukali na streamu, že tady vzniklo rebelové, Omni Prime tu vznikly, tady soustava, kteří jsou na planetě, která kdysi patřila nám. Sakra, já myslím, že to byla Pitoků planeta, to byla naše planeta. Nemají s tím problémy docela. Free at last, konečně svobodní, OK. Co tady je za populace? Sorani, tady jsou z většiny, OK. To prčic, to je naše planeta, to musíme osvobodit, ale jsou rádi, že jsou svobodní, no tak jim to zatrhneme, tohle to nebudeme tolerovat, nějakou svobodu tady. My máme teda tady zajištěný tyhle ty naše nové soustavy, tuhle novou jako kapsu, kterou jsme tady vytvořili, zde máme jednu, zde máme druhou, zde máme další, tady takový jako vysakle vytvořit, tady máme mega loděnici teda dokonce, takže zde můžeme mega stavět lodě, což je super. Jsme zrovna prezidenty federace, což je fajn, ale nějak mi to asi extrémně jako v ničem moc nepomůže. Co je dobrý, co se stalo, jak jsem říkal, že je potřeba začít přemýšlet o tom, co bude po válce s Fallen Empires, jak budeme řešit nadále situaci v galaxii, tak ona se vyřešila víceméně za nás, protože my jsme ji ani nijak řešit nemohli, neb vyloučit členy z federace můžeme jenom pouze většinovým hlasem a nikdo pro nebyl, což bylo bohužel. Ovšem, jak říkám, vyřešil se to za nás, Sandarská liga a Omni Prime Intellect vystoupili sami od sebe z federace, před chvilkou dokonce sami sformovali svou federaci vlastní. Zde Mutual Assistance League, vzájemná liga asistence, vzájemná liga pomoci. Takže to sformovali vlastní federaci. Což je trošku jako nemilé, protože bude muset bojovat na dvou frontách, zase na druhou stranu my jsme ve federaci, hele, už získáváme zkušenosti znovu, super, už se cohesion se zlepšilo, což je sice nemilé, ale máme tady, řekněme, spojence, kteří nám asi pomůžou. Jak to tady je s těma sílama? Tady by bylo super, kdyby to nějak rozdělili, aby to nebylo jenom čísla dohromady, aby to bylo, tohle je co, 1 349 000, tohle je 349, počkej, my máme 1 349 000 sílů flotily, oni mají, nebo sílu, jako ono to je, co to je, fleet power, to je nějaká jiná totiž síla, ne, to není jako fleet power, jako klasická, jako military power, když najdete na tohle a tohle má 2197, nebo to je ono, to je divný. Tihle má jenom 349 000, máme o milion víc. United Meter mají 441 451 000, mají hydařani. OK. Ekonomii máme silnou, zhruba jako dva dohromady. To je hezký. Takže jako jsme nejsilnější, že jo, to je v pohodě. Já jsem tady řešil dneska asi hodinu planety, populace a stavba budovy a tohle, to je peklo. Ale i tak máme někde teďka jako nedostatky, tady třeba schází jeden housing. Víte co, já to možná vyřeším tím, že tady nahradíme si ty district, tady přeměníme. Ale to je jako zbytečný, protože žádný už volný pracovní místa tady nejsou, nebudou. Možná, jestli to jde nějak ještě udělat, nevím, asi ne. Takže a to jedno minus jedna je jako k ničemu, že jo, to jako ničemu nevadí ve výsledku, ale mě to vadí tady, že to tady svítí ta ikonka, no. Všude jsou taky nějaký problémy, tady dvě populace, jedna, dvě, jo, tohle to tak, že člověk, šest populací, šest robotů, tady si dělají ještě roboti, tady se nedělají roboti, zdej berou sakryš. Helejte, víte co, tady jsou ještě tři volné distrikty. Já udělám decision, boom, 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 tohle to. Protože to nám proskoumá, vyskoumá nějaký nový distrikty. Ne, nezvedne to počet, ale možnosti. Odemkne, no, to je všude takhle, 2, 3, 2. Je to všude, je to bohužel. Hele, tady jsou volné pracovní místa, jsou tu, jo, tady změníme tenhle, replay, city district. Tady taky něco můžeme ještě udělat asi, jasně, replace, city district, OK. Máme spoustu nových planet nějakých, takže tam
To bude dobrý, tady se to, na většině se něco staví. Já to opravdu teďka nechci moc nechávat na, na tom počítači, protože on to celý rozjebe zase, pardon. Ale opravdu, nechci to nechávat na něm to nechám ve skutečnosti jako pak opravdu až v momentě, kdy budeme válčit. Ale tady je starý právo, to zrušte. Zbytečný už. Kde to je? Stop and martial law. Okay. Jo, to pak budeme házet suroviny do sektorů, jakmile budeme třeba ve válce, nebudu stíhat a nebude se mi to chtít dělat a tak dále, to je jako v současné chvíli, kdy na to mám jako relativně čas a je zbytečný, no máme spoustu nových planet, jednak jako dobitý planety, jednak planety nově kolonizovaný taky, všude se staví něco, takže to je v pohodě, já jsem tam dal hodně budov do toho, počkej, it's a deal, extend deal, ok, a relic jsme zapnuli, já jsem chtěl zapnout něco. Nějaký ty nový planety, počkej, tady byla ta planeta Array, jak se to jmenovalo, Array, kde to je Array, Alpha Array, tady je strašně moc, to je Arctic World, je tady strašně moc volných pracovních míst, ale já nemám, a nechci se mi procházet, zjišťovat, kdo je vhodný pro Arctic světy, tak to změníme na Gaia svět a všichni tam budou moct být. Tak, 66, tady by se mi fakt líbilo, když na to najdete, kolikáte je to slot. Když ono to asi jedno, protože když to můžu opravit, tak to můžu asi opravit, že jo. Takže tak, a upgradeujeme habitaty, na to jsem úplně zapomněl, že se to dá upgradeovat. Number of slots for new district is equal to zero. Jo, já to musím zaplnit asi, že jo. To nekrofážování těch populací, to strašně seká tu hru. To je otřes. V podstatě vy můžete teďka v této fázi hry mít nesmrtelný vládce. Jestli všimneme, tak máme věk některých teda 184. To máme třeba tady, když máme nějakého starého, tady třeba 181, admirál Dundee. Věk aktuálně máme 200 let. Zhruba, kde už pak jim začne nabíhat ta šance, že zemřou. No a já můžu každej... Kde je ta technologie? Každej... tech tady můžu zkoumat plus 5 let navíc. A ten výzkum trvá jeden rok. Takže každý rok, za každý rok já vyzkoumám 5 let navíc pro vládce. Takže já mám vlastně nesmrtelný vládce. Vyzkouváme jídlo navíc, protože 5%, protože jsem zrušil nějaký ty distrikty, tak to nám ubere trochu jídla, ale asi není nic zásadního. Hele, tady se dá upgradeovat ve velkým. Minerály tady upgradeuj. Udělej tu stronghold. Potřebujeme zvednout kapacitu pro lodě. Tu máme docela velkou. Tak já potřebuji asi nějakou i novou flotilu. Budu potřebovat tady sem umístit flotilu. Tak z tohohle uděláme nějakou novou flotilu. Co se bude Forlorn armáda, okej. Daily Hull Regen. Daily Hull Regen není špatný, to je docela dobrý. Admirál Vlamon. Tak, no a já flotilu. V téhle fázi už se mi docela jako hodí ten fleet manager dělat, využívat. To se mi jako líbí a hodí a využívám to teďka. Ale v těch počátečních fázích, myslím, že kdy je důležitá každá loď. Teď jak je to masivní a stavím za 20 000 Aloise prostě flotily, tak to je, si to hodí. Potřebujeme, hele, dáme ti Titána. Dáme ti 1, 2, 3, dáme ti ještě 4, tak výborně. A v tom se to taky seká brutálně. To je v tomhle okýnku máte 15 FPS. 3, 3, 3. Kolik jich tam budeme dát? Kolik nás to bude stát? Tohle nás stojí 15 000 Aloise, Jesus. Mám já dostatek všech těch různých surovin? Vypadá, že jo? Temná hmota. Plynu mám docela málo. Kolik budete stát plynu? 20, těch je míň. Po 5. Kolik to je? 176. 208. To by bylo teoreticky stačit, 30 000 nás to bude stát. Takže to udělej, tak. To se nám začne stavit v nejbližších možných loděnicích, což je fajn, tohle tady máme velký nějaký, tak tam se to bude
stavět. Protože jestli půjdeme do války, a do války můžeme jít až v roce 2458, tedy za 4 roky, tak budeme válčit. Tady je přístup. Tady je přístup. Tady máme rozhodně přístupy. Ale tady máme jednu flotilu, tady máme druhou flotilu, tady máme třetí flotilu. Takže to jsou sandaření pokrytý. Tady máme nějaký další lodě. To jsou, koukám, federační lodě. Máme, protože vládneme teďka federaci, nebo předsedáme, tak můžeme využívat flotilu, nebo ovládat jí. No a pak Omni Prime sama půjde do války, tak tady máme jednu flotilu. To je federační teda flotila, tu jsem upgradeoval, nebo upgradeujeme na naše technologie aktuální. Tady by to chtěl nějakou flotilu naši, ještě jednu. Pak máme flotilu, jedna flotila je tady, no, to zaberu hnedka tohle z toho. Crystal Infused Plating. Proč ne, to dokoumáme. To jsem teďka někde objevil. Insulting Shinuran Envoy. To je nová událost. Urážka Shinurského velvyslance. A to už jsme měli tohle z toho. Well, that was funny. Xenocomedy Modifier Edit for... to bylo... Byla to sranda jenom. Nebudeme řešit tyhle události. Ty roboty zkoumat nechci. Explosive weapon damage, proč ne? Oh, Omni Prime Intellect vyhlásil válku Unii ONAP, což jsou tihle cti. Jo, počkej, tady to je. Aha, oni mají dvě území. Tak já viděl, že si to pamatuju dobře. Oni mají tady tu planetu a ta je po pitokách. To je pitocká planeta. Populace. Pitokové, no, to je pitocká planeta. Já nevěděl, že si pamatuju dobře, akorát mají ještě tohle. Tak Omni Prime si dovoluju, jo. Tady máme další flotilu pro... Dokonce dvě flotily. Tady Josef, Jose a Kristýna, okej. Okay. Admirálové, brána, já stavím brány mimochodem, jedna brána je a druhá postavena, výborně, tady jedna brána, já se můžu spojit se všema bránama, to je, zajímavé, to je takové dvousečné, a tady máme druhou bránu naší, takže já teďka aktuálně můžu vzít třeba tebe, že jo, a zadat, travel through a vybrat si, kam chceme cestovat. Což znamená, že tohle musíme tady hodně začít stavit a hodně to opevnit, no, což jako stejně nepomůže proti těm velkým flotilám. Já jsem vystavil snad na všech stanicích, co jsem měl, nebo na co mi zbyly peníze, no, Alois, tak jsem postavil platformy a jontový kanóny. Tak. Tady máme flotilu. Tady na severu je flotila teda. Dreary armáda. Ta teda potřebuje to, tomu tady jede tyhle čtyři bitevní lodě ještě. No a já, jestli si dobře pamatuju, tak pánové, tady sandařani jsou pěkně nechutní v tom smyslu, že mají jump drive, že jo. Jestli se nepletu. Ano, takže to bude docela hnus. To bude docela hnus s nima. A chtělo by to asi vystavět lodě ještě jako samostatně, takový jako řekněme dvě bitevní lodě vždycky do každý větší soustavy. A mít je jako takovou pojistku, až tyhle ty větší flotily poletí prostě do útoku a budou bojovat, budou v ofenzívě, tak mít defenzivní nějaký menší flotily, protože on bude hodně skákat s těma malejma, třeba 5, 6, 7 tisícovýma flotilama. Někam do našeho vnitřního prostoru a tam nás budou kosit, no. Takže to se mi nelíbí. Ty nemůžu spojit, jo, protože upgradujou, okej. Okay. No ale s Omni Prime nemají jump drive, pokud se nepletu. Oh, mají, dobrá, tak to bude zajímavý. Štíty mají slabý, okej. Okay. Jako kdybych chtěl vyloženě minmaxovat, tak udělám... Jo, tady byli piráti, proto tady je ta stanice. Kdybych chtěl vyloženě minmaxovat, tak přizpůsobíme zbraně, že jo, jim, ale... To se mi asi úplně nechce teďka.
jsou habitaty, ne Continental World. Tady mám nějaký svět ještě. Continental. Desert World. Jaký malý svět je. To nějaký větší svět. Tady jsem kolonizoval světy a ještě tady zbývá jeden, a to je habitat, ok. Tady zbývá ještě, myslím, že světy nějaký. Tundra Alpine, no. Jo, zase tady máme Leader Lifespan, tak to můžeme furt zkoumat dokola, máme víceméně jako nesmrtelný naše lidi. Takže musíme počkat ještě 3 roky, než budeme moct válčit. To znamená jakési období prosperity a klidu. Tak já jdu teďka dělat něco, co nemám rád, ale bohužel to musíme dělat i tady na streamu, nebo na streamu, ve videu, a to přesunovat populace. Jo, takže, co tady máme volného? Jo, víte co, já bych mohl ještě udělat, než to začnu přesunovat. Edict Ambition Omnis Acquisition, co nám vypršelo? Vyprší nám to všechno, nebo naraz, nebo monthly minerály, jasně, Ambition Dangerous Measure. Teďka nemusím dělat. Populace jsem chtěl zase sežrat nějaký. Takže vezmeme nějaký tady větší Half Jubaran, Set Rights, Undesirable a poloviční Fafosan, Undesirable, tak nějaké 44 populací, začneme to žrát. Roboti, já vezmu nějaký ty menší, Undesirable. Gunvius, to ani neznám, nějaký kitky, ty bláho. Z toho uděláme salát. Bude pro ty naše podivné vegetariánské sorany, kteří opovrhují masem, tak budou mít kitky. Tak tyhle ty nějaké nižší rasy sežereme. To nekrofágování je opravdu skvělá záležitost, když ho děláte takhle ve velkým. To vám tak brutálně zaseká tu hru, že... No to skáče prostě ty FPSka. Teďka když jsem přiblížený, mám to na jedničku rychlost, tak 54, 47, 59. Když to zdáme na dvojku, tak 50, 47, 40, zásek, nekrofág. A skočí to na 19 FPS a úplně se to zasekne, že jo. No, ty populace dělají v té hře strašný brajgl. Já se nemůžu dočkat novýho patche a novýho DLCčka, který s tím... to DLCčko ne, ale ten patch s tím něco zase nekrofáž. Jo. Nejlepší, když máte třeba 5 nekrofážů za nekrofágování za na jednou, tak to prostě je na několik vteřin zaseklý ta hra. Zásadní, nějaký hlavní, velký administrativní sankce, jo, jasně, proč ne, hlasuji pro. Co to je, Cooperative Research Channel, Diplomatic Starbase Upkeep plus 5, to mě bude stát docela hodně. To budu hlasovat proti asi, Change Council, proti, Main Minister, to hlasuju proti. Habitability minus 2. To nevím, k tomu se dostaneme nikdy. No, dobrá, takže ty populace teda. Zpomalíme, zase tady máme 4 hydařany. Jestli si pamatuju, protože vy ani nevíte, který jsou to hydařani. Oni mají, nebo i my soraňani máme asi 10 různých variant. A všechny se jmenují soran. A některý jsou pro Alpine, některý Continental, některý Ocean, některý Arid, některý Desert. Jo, a nevíte prostě, že tady v oblé přehledu se to nepíše. Ale ono je to víceméně jedno. Já to všechno cpu na ty Gaia světy, nebo když nevím, něco si pamatuju, hydaření by měly být Alpine, ale ne vždy. Tady, proč to nenapíšou tady, v tomhle? Proč to tady to není nikdy napsaný? Že nenajedu třeba, proč mi to nezobrazí tooltip o nich? Nechápu. Alpine. Já mám tam ten svět ještě. Kde to bylo? Tady, Alpha Array, to už je Gaia. No. Tak, boom, boom, boom.
Boom. Tak, výborně. To budu se projít všechno asi. Tři nezaměstnaní. Kdo tam je? Roboti. Počkej, tady se furt tvoří roboti? To mi neříkej. Nevodně je možná vylučujou ze zaměstnání lidí, když se tam různě emigrujou, imigrujou a podobné věci. To je taky pravděpodobný. Roboty můžeme dát kamkoliv, takže nějaký ty kontinentální světy, tropický, protože tam nevím, který ty rasy jsou. Který ty rasy tam patří, takže tam dáme ty roboty. Výborně, tady jsou Iknurval, to nemám nejmenší ponětí, kam se strkají, takže dáme třeba na Relic World. Tam může bydlet taky kdokoliv. Vždycky radši koukám, jestli zase nejsou nezaměstnaný. Občas se stane, že prostě přesunete a jsou stále zase nezaměstnaný. Tropický svět, arktický, tady byl ještě nějaký byl tady nějaký takovej kontinentál nebo něco? Nebyl asi, ok. Tak dáme další dva roboty sem. Tak. A tady zbývá minus dva housing, no. Jo, věda, dobrý. U Grunuru jsme skončili. Hele, prdneme dám, co třeba, zdraví armády, tak, Grunur. Minus dva roboti, okej. Okay. Minus dva roboti, prdneme to, třeba na tady ten Alpine svět. Jeden a druhý. A to je zajímavý, ten robot dělá Enforcera. Přitom, předtím jsme měli obrovský problém s Enforcerem a nikdo to nechtěl dělat. Wow, 7. Tady je 7 na blurpu. A sem to dáme. Tam byl Soran Variatus. Soran Variatus jsou Alpine. A tady je Aludra Alpine. Tam je 11 volných pracovních míst. Hodíme tam roboty. A z těch jsou technici. Tak, studie dokončena, tady jeden, to je v pořádku, další sektor, no a takhle člověk hodinu dvě hraje, že jo, a přepíná to. ty energy kredity. A to všech hůku necháme, po těch třech to je taky na prd. A jsou čtyři už. I když myslím, že už od třech začínají být problémy na té planetě, ale... Orbital, habitat. Se můžeme dát dva třeba. To máme. To tady je vůbec nezaměstnaný. Soran. Do prčic, tak si to zasekl a přesunul jsem tam někoho. Jednoho sem. To sekání, to je fakt něco, co mě odrazuje vždycky od té finální, od toho endgame u Stellaris. To je něco, co mě prostě... Nejsem velký fanoušek toho. Tak, máme někde ještě nějaký obrovský množství nezaměstnaných. Tady jsou 4. Dva dáme pryč třeba někam. Kdo tam je? Sorani zase. Já už to docela úspěšně nekrofáguju všude možně. Co rady můžeme dát na Earth, na Arid svět. Tam se budou, tam mají dobrou habitability. Tak, tady tohle. Tady to je docela nechutné, jak jsme tady, ježiš, tady bychom to upgradeovali, tak děláme tohle. Toto zabije 5 lidí, tenhle distrikt vytvoří 3 místa. Plus vytvoříme další nějaký místa tímhle s tím. Tady uděláme to stejný. A uvidíme, co to udělá. Tady jsou 3 volné místa, tak uděláme to stejný. Nebo 3 nezaměstnaný. Máme nějaký ty suroviny v horším stavu. A můžeme tady postavit plyny. Nebo až
špatný do plusu. Tady naopak, tady už není nikdo, ty bláho, tak tady dáme tenhle ten housing velký. A myslím, že pak jak to upgradeujete ty habitaty, tak to můžete stavět rezidence ještě v těchto těch slotech. V těch základních habitatech nemůžete, no to jsem taky teďka nedávno přišel úplnou náhodou. Takže co tady dál za budovu? Ministerstvo produkce, to by tady úplně nepomůže asi nějak výrazně. Civilní, tohle co sem dáme. Tak, edikty vypršely, ok, nebo ambice, to musíme obnovit. Ne, teda edikty tady. Všechno v podstatě, Ambition Power, tohle z toho, Heart's Mind, všechno kromě, myslím, že Desperate Measures, že jo? No, jinak je to, tohle to můžeme taky, ne? Ježíš, já už mám, je tohle tisíc, já myslím, že mám influence, jsem se přehlídl. Tohle nepotřebuju teďka, tohle nepotřebuju, ale Starbase Upgrade Speed, Defense Platform, Build Speed, to si dáme. Megastructure, ne, proč ne, můžeme vybudovat nějakou megastrukturu ještě. Máme hotovou Dysonovu sféru částečně, partial Dyson sphere, ještě ji musíme dodělat. Tak. Pět lidíček tady je, pět soranů, tak pět soranů přesuneme. Kam to přesuneme, pět soranů? Hele, tady máme nějaký místo na Gaia světě. Alpha Array, teďka to dáme sem třeba. Jeden, dva, takhle dva a Omnius, tady je desert, tam se taky budou. Jo, to už mám zničit building slot, ok. No víte to, já to nemůžu třeba, no. Tak co tady uděláme? Já musím vytvořit pracovní místa. Takže takhle. Dobrá, upgradeujte tohle. Co ještě stavíme? Tady nejsou vůbec minerály a tohle, co jsou ty nové planety. Takže počkej, já potřebuju tohle stav. Tady jsou tyhle, ale nejsou tu minerály, tak postav. Mineral purification plants. Tady je to úplně to stejný, tady vůbec nejsou. Ale upgradeuj minerály, energy grid. Co tady? Genovou kliniku, já nevím, jestli to chci upgradeovat, ono to bude zbytečně zase jako bordel v tom. Energy tu není grid. Ne, je tu energy grid, ok. Stronghold tu není. To nám vytvoří kapacitu Navy Fleet. Tady taky není Stronghold. Wait, what? Ne, robot assembly, kde je Stronghold? Tady je Stronghold. Tak, výzkum, já vím, výzkum. Samej výzkum, hele, tohle je velká planeta, ta strašně pomalu se. Co to je za planetu, jak se to jmenuje do prčic? Prophet's Retreat. Ok, dej sem tohle. Nebo ne, naopak, dej sem ten energy grid, tohle. Tohle upgradeuj a postav jeden, druhý, postav i tohle a vytvoříme tam spoustu pracovních míst a pak tam budu posílat lidi. Lídrům zvedneme život, ať o nějaký nepřijdeme, protože teď už nám můžou levelovat až na 10. úroveň, což je strašně super. Upgrade. To máme zase do budoucna co dělat. Kde jsme teďka aktuálně? Tady Elor. A poslední dvě planety, hele, upgrade. Taky, tady jsou jenom tři volné pracovní místa, no já si toho pak nevšimnu, já vždycky posílám ty lidi na planety, kde je nejvíc volných pracovních míst. A i sem bych je potřeboval posílat, ale abych odemkl další sloty, že jo, ale to toho si prostě nevšimnu nějak. Konec Unie ONAP. OK, to se dalo teda rozhodně očekávat, že nevydržej. Tohle, co tady hodíme? Tady, ježiš, tady je spousta housingu. Minerály sem dej. A co dál?
Genovou klinuku sem dej, možná asi ta se tady bude hodit. Tak, dobrá, ano, konec unie ONAP, výzkum máme hotovej. Strikecraft, attack speed. A už se blížíme k roku 58, kdy můžeme vyhlásit tu válku. Declare war v dubnu, 24. dubna. To je za měsíc přesně, OK. Já se podívám, máme docela dost influence, ještě claims, tak než započneme válku. Celá Sandarská říše by měla být naklejmovaná víceméně, ano. I docela značná část Omniprime je naklejmovaná, ale ty jsou s námi zatím spojenci, takže to neřešíme. Nebo Omniprime, Mitron. Omniprime je naklejmovanou taky víceméně celý. A rozhodně budeme pokračovat. Bum, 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 bum. Bum, bum a bum. Jestli tohle neříká, že se schyluje k válce, tak já už nevím co. tohle nechci, to je divně spojený, propojený s těma, s Hydařanama, respektive se Sandařanama, ale to já teďka tady nechci asi řešit. Zatím rozhodně ne, možná ve válce pak to budeme řešit. Hele, máme uprchlíky z Kleka a z Teselonu. No ano, jednou byli naší říše a zdrhají zpátky znovu do naší říše. Tak jo, to je výborný, ale já myslím, že jsme připraveni. Jak ekonomicky, tak vojensky možná. Tady ta flotila se vytvořila, nebo ještě se tvoří? Nevím, každopádně tě přesuneme semhle, v Lamuny, admirály. OK. Budeme... Jo, a já musím postavit ty malý nějaký tady ještě lodi, že jo? Takže... Třeba takhle. Kolik máme? Dobrá. Tady různě takhle postavíme po dvou bitevních lodích, aby byly, protože ten nepřítel, on umí skákat a mně se to rozhodně nelíbí. Takže budeme mít nějakou menší obranu tady. No, uvidíme, jestli bude skákat i Omniprime, pravděpodobně, nejsem si jistý. Ale tady máme akorát federační flotilu slabou docela. Hou, wow. Co to je za bordel? Já tady potřebuji nějaký lodě, hele. Pošleme tam, rozhodně tam pošleme na Janus zatím tohle. No a do začátku, kurňa, tady ty dvě flotily se budou strašně hodit. Tady je jenom jedna flotila, to je docela, tady to mám strašně nepořešený. Já tam možná pošlu... A tady mám dvě flotily, tady dvě flotily rozhodně budou stačit, tady jsou dvě flotily, tady je třetí flotila, tady je čtvrtá flotila na Sandařin. Omniprime je silnější, tady tohle tady nebudu potřebovat, Penny Statton zde nebudu potřebovat, takže Penny Statton pošleme sem. Počkej, můžeme to pošlat, pošlat nějak lépe, když tě pošleme, já bych chtěl sem nejradši asi nějak. Ona se sem nemá jak dostat, jo. No má, kdyby ta hra počítala s jump drivem, jo. Ne, počkej, to já jsem měl aktivní, ok. Má se sem jak dostat. Ale jak to... Přes bránu... Tady do Hydarské brány a pak sem. Výborně, ideální. Tak... Sem. Tak to je skvělý, to je v plánu. Tady se boj, máš Titána, Petr dostal Titána, má nějakou slabší flotilu, ale možná mu ještě něco vybuduju. Čo máš? To vezmu asi přes toho fleet manažera, taky ať máš. Ty máš destroyery furt. Křížníky ne. Rozhodně tyhle.
Tak, doplníme. Dobrá. No, to bude zajímavý. To bude rozhodně zajímavý. Zajímavý to bude rozhodně na streamu v úterý. Zase od 19. Kdo budeme pokračovat v tomhle tom. Vypukne válka mezi náma, naší federací pravděpodobně. Já doufám, že to přijmou teda, že budou souhlasit. To bude sranda, až nebudou souhlasit s tou válkou. Sandařanama a Omniprime. No a máme rok 2458, kdy začíná druhá, kdy začínají Unbidden, víte někdo, 2600, 2500, něco takového. Nevím. No, pro dnešek je to všechno, mějte se krásně, jestli se vám video líbilo, dejte prosím like, nebo napište komentář, my se uvidíme zase příště na streamu, anebo znova u dalšího videa. Tak čau.